Vážení přátelé, pojďte takhle ještě kousíček ke mně. Chci vám říct, že v Roudnici jsem 42 let, cítím z Roudnicí a když se něco povede, tak mám radost, že ten lid je tady dělný, že má kult. V úterý 21. srpna si rodničtí občané na Husově náměstí při příležitosti 50. výročí okupace Československé republiky vojsky Varšavské smlouvy připomněli útlak a zločiny komunistického režimu. Jednalo se o občanskou iniciativu a u mikrofonu mám místostarostu pana Jiřího Řeznička, bývalého učitele a momentálně radního. Jak se na tyto aktivity díváte vy? Tyto občanské aktivity ve městě jsou vždycky velmi vítány. Je důležité, že lidé nezapomínají a sami se schází a připomínají si historické milníky našeho státu. Chtěl bych zdůraznit to slovíčko sami, protože mám takový dojem, že organizovaných a připravovaných akcích jsme si právě v té po okupační době až do revoluce užili dost a dost. Já nechci být impertinentní, ale tu dobu pamatujete i vy v podstatě. Je to pravda, i když právě v roce 68 mě byly tedy 4 roky, takže si toho moc nepamatuju, nicméně v dalších letech už jsem samozřejmě vnímal a jsem vlastně velmi rád, že se současnou mladou generací na takovýchto akcích schází pamětníci té doby, kteří mohou vlastně osobně vyprávět a předávat zkušenosti z dané doby. Je to mnohem autentičtější záležitost. Je to autentičtější a je určitě lepší, když to mladí slyší na vlastní uši od těch, kteří v té době žili, než když si to jenom přečtou v knihách. Jak tedy zhodnotit to setkávání občanů, ať už za sportovními nebo kulturními účely? Je to vždycky prospěšné, určitě to je vítané a mohu říci, že město vždy bude podporuje a bude podporovat takováto setkání. Že těch 20 let bylo asi zásadní, že to zanechalo na mnohých lidech šrámy, které vidíme ještě dneska. Spousta lidí se z toho ještě dneska nedovede vyhrává, tak je potřeba říct, že tohoto si už nikdy necháme. Tak jak napsal Radim na naše vojenské auto, sovětské, kterým jsme projížděli dneska městem, bohužel totálně vyliděným, takže i když jsem měl tlampač, kterou jsem chtěl, tak jsem informoval, tak dva lidi pohromadě jsem snad nikdy nenašel. Takže prosil jsem tady pana inženýra Kubíka, který zažil významně represi za totality předešlé, takzvané hnědé, ale necítí se úplně zdravý a kruca. Nechcete, pane inženýr, tady? Ne. No, prostě já si tak akorát vzpomínám na to, jak jsem budil svýho synka, že a říkal jsem mu, co se děje. Jak nás obtazují Rusové. A přitom jsem si vzpomněl, jak mě budil otec, když nás obsazují Němci. Ano. Tak to bylo takhle. A takhle by mohli pamětníci vyprávět. Takže já bych chtěl, aby vždycky, když si vzpomeneme na toto datum, tak bylo vždycky pár lidí, kteří řeknou, my jsme si to tady připomněli a je to už takových let, ale přesto nás to ovlivňuje. My chceme tomu s tím bojovat. Přátelé, děkuji vám. Prosím, děkuji nějaký silný hlas, protože jsem myslel, to jsme nedali dohromady, aby se to stihlo vypálit hymnu, protože jsme hymnu jen tak zaspívali. Kdo už to máte? Co? No, dáme to. Pojď, Martin. Já nespívám. Nespívám vůbec. Pavel. To zbývá krásně, to se postavím. Tady.
Poručí nám, bory šumí po skalinách, sadě skrýjí se jara květ, zemský ráj to na pohled, a to je ta krásná země. Země česká, domov můj, země česká, domov můj. Děkuji vám moc, já tak zkusím vám ještě rozjet nějakou písničku u toho kvíla, jestli z toho něco uslyšíte. Vykládat i svým dětem a vnoučatům. Je potřeba, aby všichni, kteří to nezažili. Naše šestiletá Eliška ví přesně, co se tu dobu stalo. Nemá to hlavě asi úplně srovnaný teda. Ale když to dítě dostane normálně od malička, že prostě opravdu tady byly doby, které se nesmí opakovat. Bylo to mršení lidských charakterů a tohleto je věc, která se dá jednoduše říct. Na příkladech, na pohádkových scénářích, málo platný, vy jste zárukou toho, že opravdu je tady skupina lidí v Roudnici, která chce, aby to bylo jednou v Roudnici lepší a nakonec, já doufám, i v celém státě. Díky a mějte se moc hezky. Tak já bych vám ještě říkal. Jsem rád, že jste přišli. Jste už nevezaný. Díky. Za nás pamětníky. No právě. Kdo to nezažil, tak to nepochopí. Protože my jsme byli tenkrát, když se to stalo na Orliku, normálně na Táboře. Takže přijeli pro nás autobus. Teď nás všude možně. Já se ještě tak chtěl. Já nevěřím tomu. To jsem nechtěl načínat, protože vím, že i se lidí, kteří si tohleto připomínají.